Ahoj, já jsem Lukáš z Colossus.cz a dneska si představíme takový trošku zmenšený model jedné z nejprodávanějších a nejoblíbenějších pistole T4E HDP 50, to znamená HDP 50 Compact. Je fakt takových menších rozměrů, prostě nemá je takhle, vezmu z kapsy a mám ji, takže nošení za opaskem nebo nějakým podpažním případně pouzdře taky by se dalo nosit. Ideální na použití k sebeobraně, 8-gamová bombička tam je pro změnu a je tam kalibr 50, takže ideální k sebeobraně. No a dnes vám ukážu, jak se z tady tého kompaktu střílí. Tak jo, máme tady teda zmenšení HDP 50, to znamená HDP 50 Compact, nebo jak to teďko má u Marek, TP 50 Compact. Je to dodávána zase od Umarexu klasicky v kartonové krabičce, kde od nás dostanete návod a tak dále. Jedná se o takovou zmenšeninu toho HDPčka, takže opravdu tahle stav už je vhodná i na klidně na nějaké nošení u sebe. To znamená nejen home defense jako brana domu, ale opravdu tohle stav je na nošení někde u sebe. Rozměry tomu odpovídají, váha je kolem 0,5 kg. Principiálně je to úplně stejné. Jediná co je změna, je, že to není poháněno 12-gramovou bombičkou, ale to poháněno 8-gramovou bombičkou, kterou samozřejmě strkáme úplně stejně, jak u těch ostatních modelů T4E, kdy tady je propichovač, takže my tu bombičku tam teď se pokusíme vložit. Takže to odšroubujeme. Prvotnímu odšroubování můžeme použít klíč musový, který je v balení. Ale jak říkám, nedotahovat zbytečně tím klíčem, potom přetahovat. Takže máme připraveno, otevřeme, vezmeme si bombičku, 8-gramovky jsou opravdu rozměrově o něco menší než ty 12-gramové, tlakově výrobce uvádí pořád 11 joulů, takže není problém, hrdlem, směrem pryč, šoupnu bombičku, zašroubuju, opravdu stačí rukou dotáhnout, ono se to potom tím tlakem napresuje. Teďkom, kde se vkládají kuličky? Kuličky se vkládají, že vlastně my si tady ten spodní díl otevřeme. Není tam nějaká pojistka ani nic, prostě jenom potáhnutím, kdy to tady je zacvaknuto, se to odjistí. A bombičky se vkládají tak jak u klasického HDP 50, to znamená ze spodu to hlavně. Zase tady máme pružinku, kuliček se tam vlezou 4. Někdo může říct, že to je málo, ale opravdu k té sebeobraně prvotní 4 vystřely stačí. Ono i ta 8-gramová bombička uvádějí kolem těch 8 výstřelů, to znamená maximálně 2x nabití, ale než by se to nabil, je to jedno. 4 kuličky stačí. Šoupneme je tam. My tady máme u sebe zase ty klasické naše stýlovky, které se osvědčují v průraznosti, v sebeobraně. Takže se tam šoupnu, jdu tam krásně. Já to možná ukážu takhle, ať to vidíte. Je to tam. Odjistím a tlačí, pružinka zase tlačí. Nevím, jak to bude, u předešlé generace bylo, že se někdy stávalo, že ta pružinka se zasekávala nebo tam byla. Zatím tady nemáme co říct, funguje to úplně bez problémů, takže uvidíme, jak to je. Dáme zpátky, drží to, no a nyní klasicky už můžeme přijít k střelbě, to znamená úderem propichneme bombičku, tady nám zase vyskočí pin a kdy máme, že je pod tlakem pistole a je připravena ke střelbě. Takže můžeme zkusit střelit klasicky do naší té dřevotřískové desky, aby jsme zjistili, jak je to s přesností, jak je to s průrazností a kolik těch výstřelů teda jsme schopni na tu jednu 8-gramovou bombičku vystřelit. Tak jo, máme nabito, naplněno. Můžeme zkusit teda střelbu na nějakých 8 metrů, dejme tomu. Takže propíchneme si, vyskočí nám a nyní už můžeme střílet. Čtyři vystřely, 4 kuličky. Musím říct, že se střílí strašně příjemně. Lehce, jde spoušť, je to dobře. A soustřel taky není špatný, když se na to podíváme potom. Takže mířil jsem vždycky na ten bod
středový černý bod. Myslím si, že na tu T4S zbraně to v pohodě ten soustřel. A vidíme, že i ta 8-gramová bombička na ty 4 výstřely určitě průstřel, stejně tak jak třeba u HDR nebo u HDR50. Takže ta síla tam je. K sebeobraně si myslím, že to bude v pohodě. Použitelné, střílí se s ní dobře. Schválně vyzkouším ještě dalších 4 výstřely. Jak to zvládne třeba 8 výstřelů ta 8-gramová bombička, uvidíme. Ale první 4 výstřely z 8-gramové bombičky jsou srovnatelné s 12-gramové bombičky u těch modelů HDR50 nebo HDP50. Takže těch 11 džalů bych vůbec neřešil, to tam prostě. Jo, sami to vidíte na tom, jak to vypadá. Takže další 4 kuličky, nevím, jestli jsem zmínil, střílíme stylovýma kuličkama. 50 je rád, že to je klasicky. A uvidíme, jak to bude s průstřelem dalšími 4 výstřely 8-gramové bombičky. A teď se mi něco tady stalo. Nějak se to seklo. Jak se mi to seklo, nevím, čím to bylo. Ale všechno funguje jako... To jde dobře. Možná ta spoustce sekla. Možná těma ocelovýma gumovými kuličkama, jestli se někdy nezadrhly. Uvidíme. Takže další 4 výstřely z 8-gramové bombičky. Trošku se nám tam stala taková věcička a trošku se nám to zaseklo, ta spoušť. Je to určitě dáno tím, že tak u modelu HDP50 je tam asi fakt dobré u těch stylových kuliček mít tu hlaveň trošku olejíčkovanou, promazánou, ať to tam pěkné šoupá se z toho posuvného zásobníku. A šlo vidět už, že první dva výstřely byly ještě srovnatelné, ale potom ke konci už jde vidět, že ten poslední výstřel neprozrazil tu dřevotřísku, neprorazil. Tak jo, tak nějaké zhodnocení. A máme tady prostě tu T4E HDP50, je to kompakt verze. Střílilo se s ní dobře. Jediné, co je taková neduha, si myslím, že to je tak, jak ale u té HDP50 klasické. To znamená, že pro střílení těch gumovo-ocelových kuliček doporučujeme mít promazáno a vlastně tu hlaveň, ten zásobníček. Ať je to pořád jde pěkně, ta guma prochází tou kovovou částí té zbraně. Jinak první 4 výstřely jsou plnohodnotné, dalo by se říct opravdu srovnatelné s tou 11-čalovou verzi klasickou. A hlavní předností této zbraně je prostě ta kompaktní velikost. To znamená, vleze se to do kapsy, do kabelky, dejme tomu, prostě to můžete nosit sebou. Jo? Takže hodnotil bych to jakoby kladně, střílí to pěkně, průraznost, soustřel. Prostě kvalitní výrobek T4 od Marexu. Budeme se těšit zase na další videa s Lukášem z Colossus.cz.